Ale ty včely možná teď je jako, jestli to má být něco o mně, tak teď ty vole, to je nejvíc, no bohužel, co dělám, jakoby mimo ten direkt. Já jsem se chtěl, Radku, zeptat, my teď vlastně máme takový ohlédnutí za 15 lety fungování té naší firmy Hannibal. Velkou část té cesty jsme ušli společně, protože ne na úplném začátku, ale hodně dlouho vlastně bereme ten direct. A tak by mě zajímalo, jak se začínali vy? Jaký byly ty začátky toho directu? Jak si to si vzpomínáš? Byla to taková iluze. Rozumíš, všichni jsme chodili do práce s tím Jirkou Sikou, co jsme dělali, jakoby tu firmu jsme začínali, tak jsme chodili do práce a vlastně potřebovali jsme volný čas, potřebovali jsme líst, potřebovali jsme jezdit na hory. Takže jsme si iluzivně mysleli, že když prostě uděláme firmu, takže bude víc toho času a pak jsme tam prostě zahučili a začal normálně těžký biznis. Jak se to u vás měnilo jako po té cestě, jak se to profesionalizovalo, jak jste přišli k tomu sídlu firmy a k té šíři produkce a k tomu vývozu do zahraničí, jak to cítíš? No tak nejdřív jsme byli dva, že jo, vlastně s tím Jirkou Sikou a dělali jsme to 3 roky, jsme to tak matlali, ale už vznikaly ty první produkty, které prostě ten direkt jakoby podle mě ty lidi vnímali, jo, to znamená první ty kalhoty s těma koskovanýma kolenama, kdy tady ještě byla textilna v Liberci, kdy se šli prostě pro zbytky koupit těch kostek a taky byla, to byl parádní start. No a pak po nějakých 3 letech bylo jasný, že potřebujeme nějaký peníze, že to potřebujeme prostě posunout. Takže jsme oslovili vlastně toho Jindru. Prostě Jindra přines peníze, položil je na stůl. V tom momentě se vlastně začalo plánovat to, že se koupí nějaký stroje, třeba to svařovačka a tak dále, aby ten vývoj se mohl posunout, že jo, všechno jsme dělali dodavatelsky. A pak nám bylo jasný, že je potřeba najmout prostě chytrý lidi, kteří budou dělat ten biznis, kteří budou dělat ten obchod a tak dále. Já jsem se úplně prostě odrovnal na ten vývoj, tam jsem se našel, si myslím, že jo, protože tam jsem potřeboval prostě dělat ty věci, které jsem tenkrát jsem žil tím lezením, takže jsem těma horama. A hrozně jsme tomu dali, jako myslím si, že těch prvních let jsme tam dávali hrozně moc, no, že to byl hák jako blázen. Tohleto, ale to už je hodně starý, ukážu detail. Ještě našeho jednoho starého společníka Jirky Siky, Synortex. To je vlastně společnost Sika Nováček, kdy jsme začínali. Ta bunda se jmenovala Devil Alpine a dneska je rok 2015 a vzorujeme zimu 2015-16 a ten Devil Alpine stále pokračuje. Takže to je bunda, která je stará 18 let. 18 let samozřejmě v nějakých inovacích a tak dále, ale jede to dál prostě. Jo, je to šustka, která tu dobu jako byla střihově určitě zajímavá hrozně. Byly tam prostě anatomický rukávy, jo, sesílený ramena, tenkrát hrozně lidi potřebovali vokovaný, to bylo, to všechno bylo vokovaný. Kapuce na přilbu, jo, stahování na rukávy, byla jako, takže vynikající produkt, no. No a samozřejmě fenomén, největší fenomén direktu prostě jsou patroly. To jsou kaloty, které do dneška jedou. Tenkrát paradoxně s názvem Mountaineer. S názvem Mountaineer. Je tady vidět ještě to první logo, ale prostě poctivá česká textilie, 35 bavlna, 65 polyester, fantastická tkanina, která prostě hrozně vydržela. A do dneška nám píšou lidi, jestli náhodou neděláme ty patroly z téhle látky, že prostě, nebo z týhletý tkaniny, protože byla fantastická. My paradoxně teď vyvíjíme s jednou českou společností podobný textil, což je hrozně zajímavý. Hele, já jsem to viděl tak, že my jsme do toho nastoupili někdy, já nevím, před těma 15 lety, a pak jsem jenom chtěl vnímat direct jako takovou tu velkou firmu, která prostě vyrábí v té Asii, vyváží do toho zahraničí. My jsme jako poměrně hodně orientovaní na ty, ty české firmy a vlastně mě udělalo strašnou radost a to mně přijde takový, jakoby, že máme společný taková jakoby zodpovědnost k tomu, kde žijeme, kde pracujeme, koho zaměstnáváme, když se stalo to, že takový ten návrat té výroby do Čech. No jako za moji osobu tomu prostě bylo daný, že to tak musí dopadnout, jo? Protože to jsme zažívali s těma asijskýma firmama, to jako fakt, to byly neskutečné story, jako ty, zaprvé ty produkty, když byly zadaný od nás, si myslím fakt profesionálně,
jak jsem říkal předtím, ty lidi tam opravdu nastoupili, že jako ty kmenové listy těch produktů mají 10 listů. Máš tam každou operaci, prostě máš to perfektní, že to udělá kde kdo, jako by to na světě dokázal vyrobit. Tyhle, tak přesto ta výroba chodila hrozná. Jo, prostě museli jsme to tady opravovat a tak dále, jako nebylo to ideální. Takže ta mentalita těch lidí nám nevyhovala, já jsem tam byl sám na kontrole, když jsem prostě chytil holku u stroje, která chytla a našívala rubem nahoru línce, tak jsem jí to vysvětlil, že takhle to nesmí našívat. Přišel jsem na druhý den ráno a našívala to zase obráceně. Jo, takže to byly neskutečné příběhy. A hlavně ten, prostě potřebovali jsme dělat s Čechama, aby jsme si rozuměli, že to potřebujeme mít dobrý. Tam to nešlo. Nešlo to udělat dobře, prostě v té Asii to nešlo. Musel bys tam asi být pořád, musel bys tam být, proniknout nějak do toho, do té firmy, ale... Takže nebo, kvalita. Kvalita, určitě, kvalita. No, tak pojď se podívat, no. Takže takhle to nějak vzniká. Tady je základní střih třeba toho, co potřebuji udělat. To má vlastně Pavel jako konstruktér v kompu. A já prostě, když to modeluju, tak nějakým způsobem můžu mu ukázat, co tady chci změnit, že jo. Ukážu mu nějaký bod, který chci změnit, než to je prostě ideální, pak si to vlastně holky vedle na vývojovce očijou, my to připravíme na tu bundu, zkusíme to na sebe, jestli to je ono nebo ne, a zase se to předělává, než to je finálovka. Když už je prostě vzorek finální, tak se k tomu udělá nějaký karty a jde se to prostě uší do průmyslový dílny. A... Prostě krejčovina. Přesně krejčovina. Vidím šílenou spoustu barev, to musí být asi i těžký jako no, to vybírat, si, ne? To určitě, no. To si asi jako málo kdo uvědomí vlastně, jak to vzniká. Takže úplně prvopočátek, když se domluvíme na nějaký kolekční barvě, to znamená po té poradě, kdy teda sedí obchod a ten vývoj, tak se vyberou ty spektra těch barev, to znamená, jestli bude na příští rok, já nevím, limetka, jestli bude oranž, jestli bude nějaký violet, fialová a tak dále. Pak se ta barva zadá teda od nás, od toho vývoje, na to tady máme special flag, takový, kde je parádně vidět, je to na chodbě vedle záchodu. Tím, jak tam jsou ty bílé špalety a není tady sluníčko a tak dále, jak se to tady položí. A teď se podívej na ty barvy, no. Teď prostě uvidíš, že je úplně každá jiná. Ještě musíš rozvostřovat oči. To je jako pomůcka, opravdu. Že normálně jako rozvostříš, úplně jako kdybys chtěl, aby se ti ztratilo, to, tak tím jako zvýrazníš tu barvu. Jo? Takže ještě víc potom vidíš na tom, která to je. A tady z toho musíš vybrat. Jo? Prostě jestli chceš víc zataženou, nebo chceš rozsvícenou, nebo chceš, která prostě v sobě, že jo, tady to už jde do nějaký mandarinky, to vidíš, tady to je taková skořice. Takže vlastně ty odstíny se prolínají a ty musíš najít ten vhodný. No? A je to hrozně důležitý, protože když to poděláš, tak tady na tom malém vzorku ani nevidíš, že tohle je mandarin. Ale v momentě, kdy si to uděláš kalhoty, tak průser. Jo, průser. A skořice bude dobrá, protože bude zatažená, a když vemeš tohle, i když to vypadá podobně, tak to prostě celý je to háj. No. Tohle jsou samozřejmě mezinárodní standardy, které jsou pro bavlnu. Ty chceš nylon, nebo chceš směsku, chceš polyester nylon a tak dále. Každá barva se vybarvuje jinak, takže oni to musí prostě přizpůsobit na to ty receptury toho barviva, tak, aby byl ten výsledek, jaký potřebuješ. Prostě všechno ti udělají přesně tak, jak potřebuješ. Přesně tak. Ale trvá to dlouho. Ale trvá ten proces je dlouho. Proto vlastně ten vývoj té kolekce jde rok dopředu, protože jenom než schválíš barvu, tak je to třeba měsíc, jsou to dva měsíce. Pak ti dělají zase 6 neděl kupon, to znamená 50 metrů v té tvý barvě, z kterého děláš vzorky. A je v tom spoustu peněz, jo. Jsou v tom samozřejmě kurýři, že jo. Takováhle obálka, prostě když ti jde z Japonska, tak to stojí 3 táci, jo. A jde ti to 3x, takže to prostě všecko platíš. Je v tom hrozná spousta peněz, ten vývoj není vůbec laciný, no. No tak tohle je taková vstupní kontrola, kdy vlastně přijede ta výroba. Tady přijeli nějaká produkce z dílny, přesně tak. A pokud je to teda dílna, která třeba má, vykazuje, protože zase kolegyně z výroby vede nějakou statistiku a vykazuje nějakou chybovost, tak se jede kus pokusu. To znamená, že ta kolegyně na té kontrole zkontroluje každý zip, šáhne do každé kapsy, jestli tam není díra. Takže ta kontrola pro nás je ještě důležitá. My jsme třeba dřív to dělali namátku, protože jsme samozřejmě neměli kapacity, neměli jsme peníze na to zaměstnávat tolik lidí. Ale v tom topu, kdy opravdu sem naskladňuješ třeba před měsícem to léto, tak tady jsou třeba 3-4 brigádnice. Jo, máme starý paní, který vlastně dělali dřív krejčovou celý život. A ty ti tady stojí celý den a ta kontrola tady frčí. Jo. Musí se to prostě zkontrolovat. No. Ne, tak to si myslím, že je prostě ten direkt, že to takhle aspoň chceme dělat, no, aby ten vývoj byl prostě pořádný. Jo. Hele, tak jak já vidím direct prostě dneska, že je to česká firma, dělá se to v Čechách, ty výrobky prostě snesou úžasně srovnání s tou obecně světovou produkcí. Navíc, jak já všude říkám, vlastně neděláme nějaký obchody s věcma, ale s lidma, takže máme i nějaký osobní vztahy.
A jak ty vnímáš jako dneska ten náš krám nebo prostě ty, tu naší značku jako Hannibal? Ve zkratce si myslím prostě srdcaři. Jako furt to berete, takže se podíváte na ten produkt, nejenom na ten ceník, ale podíváte se na ten produkt a vnímáte ho prostě, jak je udělaný. Poslechnete si to celý o tom produktu, proč je tak udělaný, proč a tak, protože to umíte prodat dál a věřím, nevím, nikdy jsem u toho nebyl, ale že u toho prodeje pak tomu konečnímu člověku, když před váma stojí, že mu to řeknete, prostě to je hrozně důležitý. Hele, když odbočíme od té práce, tak netrávíš určitě celý svůj čas denního světla v práci. Kdo to je Radek Nováček, když není v práci? Co jsou nějaké ty tvoje jako důležité věci, ať už je to sport nebo farmaření? Nebo... No tak teď je to hodně jako v, vlastně na té farmě, protože se shodou okolností nám vrátily nějaké pozemky. Tady vlastně za kopcem zajištěný nějaký 10 hektarů a musím se o to starat. A cítím k tomu prostě jako hroznou úctu, když jsem slyšel příběhy, jak prostě dědek tam jel s dvouma volama a dva týdny tam boral prostě 3 hektary. Takže to je teď jakoby úplně nejvíc, ale samozřejmě žil jsem tím lezením. Jo. Prostě bylo to jako od nějakých 15, to byl můj život. Jo. Prostě žil jsem, pak to samozřejmě přešlo přes ty hory. Jsem ještě z té generace, kdy prostě příprava to lezení, který dneska ty kluci mají každý víkend, tak to pro nás byla jenom příprava a vlastně se to připravovalo na ty hory. To byla taková mašinéra toho ČSTV a tak dále, takže jezdili jsme hodně Tatry, prostě pamatuju si zimy, kdy jsem byl prostě 2x, 3x v Šamonii, v Cermatu, prostě žili jsme těma horama, jo. A takže ten sport se teď prostě odsunul, je, mrzí mě to, jsem rád, když se tam dostanu, na padáku jsem se prostě v loni svéz jednou, je to taky málo, na kole občas, je to, prostě tohle mě teď jakoby momentálně naplňuje, takže dělám tohle. Ale ten sport tam byl a myslím si, že ty zkušenosti tam aspoň zůstaly na to, abych ty věci dělal pořádně. Jo, ty profesní, abych prostě ty věci na ten outdoor mohl dělat pořád takhle dobře a že prostě víš, co to je, že jo, někde ve Sračkách líst a tak dále. No, takže... Já to vidím, když jsme někde prostě za polárním kruhem, vidím, že testuješ věci, které půjdou do výroby za rok, za dva, že jako vykoupu pořád, se v tom více. Pořád to tam prostě přesně jako. Hele, asi děkuji. Jasně. Já taky děkuji.